Vítám vás u třetího dílu mýho let's play na hru Tom Clancy The Division. Já jsem Jetfix a my se teda nacházíme v Manhattanu, myslím, teďko on zrovna, minule jsme odlítli. Odlítli z toho předešlého města, ale vůbec netuším, kde teď jsme. Nevím, jsme v nějakém jiném městě prostě, to se možná za chvíli dozvíme. Nějaký Camp Hudson, nevím, myslel jsem, že jsme v Manhattanu, asi ne. A nebo taky možná, jo, já fakt nevím, uvidíme. Teď máme teda postavit operační základnu, což nevím přesně, co se po mně chce. Jakoby. Snad. To nebude úplně daleko. Ty vole, bude to daleko, co? Asi. No ne? Situační tabule, pár metrů přede mnou. Ah, tady, výborně. Aha. Aktualizace mapy, výborně. Tak to je asi hodně důležitý. No a teď jako, a ten důstojník, ježiš, ještě ten důstojník, kdo to je? To se asi nevšiml. Ona mi do toho kecá, to se mi nelíbí. Ach jo. To je tak nefér. Ale teď to kudy? Tak do prdele, jsem slepej, nebo? Tady, že by? Ah, výborně. Look, I hate to be the one to tell you, but we got so much to do here. So remember, wool is best in this weather, not synthetics. Listen, they got me doing this radio business because I got the sciatica, but you can count on me to give you the info you need, honey. Dick. Tak, jdem postavit tu operační základnu. Tím jsme si teda vyřešili všechno okecávání. A... teda všechno, snad. Možná mám pocit, že tam ještě nějaký bude, protože to by bylo moc jednoduchý. OK, půl kiláku je to ještě. Ale to nějakou dobu poběžíme. Plnění postranních misí vám přinese vybavení a výrobní plány. Jistě, to je jasný. A je to dobře, já ty vedlejší mi se chci dělat. Máme zatím zelenou M4 policejní, což je fajn. Maximální level je 30 teda a zatím jsem teda popravdě nikde na streamu nebo někde neviděl fialovou zbraň, že by měli, ale jako podle mě tam určitě budou, nebo žlutý, nebo podle toho, co tady je, já nevím fakt. Ale viděl jsem jenom zeleno-modrý vybavení, tak doufám, že tam bude i nějaký vyšší ještě, ale já myslím, že jo, ale až nějakých asi džungů nebo raidů nebo něco takového popravdě. Objeveno Chelsea, tak jsme v Chelsea prostě, OK, nevím, je to divný, já myslím, no to je jedno. Tak. Prdele, tahaj zlo. Tak nemůžu skákat. Výborně, nová úroveň za to, že jsme mu dali lékárničku, to chcete. Odemčený slot zbraně, výborně. Tak, ale to mě nezajímá. Jo, já mám nějak sklopit zbraní, když jdu proti civilistům, tak se rychle koukneme, jestli se dá nějak schovat nějakou klávesou. Moment, pohyb. Nevidím to tady, že by to tady bylo, to už by tam bylo, no. Takže nevím, takže prostě asi, že jo, asi prostě takhle. No to je jedno. Jdeme prostě dál ještě, už tam budeme snad skoro. 400 zkušeností, výborně. Vlastně máme nějakou dovednost, vlastně moment, co? Akorát, že já už zase nevím, jak se to dělá, já na to vždycky zapomenu. Přes escape, že jo? Ne. Schopnosti! Výborně. Tohle to teda máme zamčený a ještě nějakou dobu... My... Ačkej! Wood! Děláte si prdel, já jsem si prohlížel... Ty vole, co? Co?
docela vydržel teda, abych pravdu řekl. Protože mám lepší zbraň. Jasně. Sekundární zbraň, ale já nemám sekundární zbraň. Nechci sekundární zbraň. Nebo tam můžu... To můžu dát takhle tuhle. Je to fakt jedno, protože já ji prostě nebudu používat. Tak ty svoji M4. Tak ale chci těm dovednostem, no prdele, ale možná jsme se taky nic neodemčili, že jo. Vypadá to tak. Co budeme potřebovat na tohleto třeba, co jako je? Co je tohleto typ se? To tady nevidím nikde. Jo pozor, my tady budeme takhle odemykat ještě takhle. Ty vole, lol. Tak to je hustý. Tak to začíná mít jiný rozměry, než jsem čekal. Já jsem čekal, že to má 4 dovednosti a pak nějaký talenty a ono to takhle ještě rozšiřuje do strany. OK, nevadí. Tak máme jenom jednu lékárničku, to je trošku blbý, ale nedá se nic dělat. Co? Někdo něco? Třeba to je dálka do hajzlu. Intercepting JTF radio traffic. What? Taking small arms fire. Brutus have us in their sight. JTF, hearing this? Please respond. Tracking signal. Analysis complete. Uploading coordinates. Warning. Hostile forces approaching. What's good? We've got tangos inbound. Srát se s nima nebudem. Co je tohleto? Já bych chtěl zkusit, jestli to není náhodou. Ochranná maska. Vem si ji. Zásoby pro vás výborně. Cokoliv. Tamhle je zelená věc, co to jako je. Mechanické rukavice. What? Zbroj. Ochranná maska. Výborně. Výborně, ale nevidím je na sebe, to mě trošku mrzí. Pouzdro rekruta. Výborně. Jo, tady ovno. Mechanické rukavice, omlouval se. Zkazoval jsem to, dobrý. Mechanické rukavice, co to jako má znamenat? Takže tudy? Vypadá to tak. Záležíme centrum a půjdeme na nějaký vedlejší... Samozřejmě půjdeme na nějaký vedlejší mise. Whoever you are, we're under an all-out assault. I'm not sure how much help you... screw it, we'll take anything you can give us. How are you on my comms? We've got your back. Just try not to shoot at anyone who's trying to help you. Over. Alert. Patching into local JTF radio channels. Unit 43, be advised. You have agents as backup to your location. About damn time you got us some help. Get him here right now. We need support on the stairs. Martinez, move up on the flank. Go, go, go. Prdele. Hazel. Shit. Musím se naučit schovávat, když přebijím, kurně. Jo, ten je silnější moment, schovej se, tenhle je silnější. Tady máš ty sráči. Ještě někdo? Ty vole, fakt neser mě. Maska rekruta, lepší zase.
Výborně. Vstupte na operační základnu, tamhle. Výborně. Jenom moment, maska rekruta lepší o trošku, takže nanda. Tady máme něco. Modifikaci použijete výběrem předmětu se slotem pro modifikaci F. Jo, jasně. Zkusíme, jestli máme třeba tuhle tu s modifikací F. Výborně. A chceme teda na hlaveň. Určitě chceme. Tlumič, protože M4 s tlumičem, to je přesně to, co chcete. Tak. Objevujeme se obchodník s odměnami. Jasně, obchodník s modifikacemi, s vybavením a tak, dobrý. Tak nějaká ukázka, výborně. Takže budeme nějaký rozestavání. Bylo fajn. Like doctors, there's a virologist running a field hospital over at Madison Square Garden, but the whole area has gone to shit. With her, we can get our medical facilities online. Without her... The JTF commander, Benitez, is out in the field and he's gone offline. Bring him back. Mm-hmm. We need him to set up a functional security wing, and it'll do a hell of a lot for morale. We've also got to restore basic services. We need power and the intel the grid can give us. Výborně, tohle, to se mi líbí. That, but it sounds like he ran into trouble patching us in. Without him, it's lights out. Isaac can map itself to each of the wings in the base and sync their progress so we can have a bigger picture of what's happening here. And the more stable this base is, the better shape the city will be in. Prohlédněte si jednotlivá křídla, ale no tak. To opravdu. The security wing needs some love. And Captain Benitez. The JTF loved the guy. He can mobilize them and help us get the intel and firepower we need to get all these hostiles off the streets. The medical wing is a wreck right now. Once we get that virologist over here, we can build up a staff, investigate the origin of the virus, and start getting more supplies. For civilians, but for us as well. Jasně, jasně, jasně. Ještě tady mám mít jedno křídlo někde nahoře? Yeah. The tech wing has obviously seen better days. But if you can get Rhodes back here, he's apparently got a lot of tricks up his sleeve. Former PMC, I think. Knows more than you think he does. I suspect he'll be very useful. Okay, tady bude teď kontakt agentka teda. Hey. Bad news. I'm not going to be able to get out there. Not with my goddamn leg like this. I'll do what I can from here, but it's not the same. You have no idea how much I wanted to be in the field. I trained for a scenario like this my entire life, but it's worse than anything we could have imagined. You know how they won't let you get too close to anyone, so it won't mess you up when you're finally activated? Well, I did that, and it didn't fucking work. I'm attached. These are my people. This is my city. We're taking it back. Oh. Look, you need to... Yeah, okay. My jsme zatím ještě nepromluvili, co? To je takový blbý zase. They're counting on us. Let's not let them down. Neboj se. OK, mise splněná, tak tada, koukneme se, co tu ještě všechno máme, nebo ne? Nějaký mise by to chtělo, co? Na mapě už to máme jako vyznačený. Tak, teď co znamená co? Hlavní zdravotnická mise, hlavní bezpečnostní mise, jasně. Střetnutí zdravotnické bezpečnosti. Prostě bych z někam vyrazil a uvidíme, co z toho bude. Vůbec bych to neplánoval, Skrýž. Skrýž je prázdná, to vím, to vím taky, když jsem do ní nic nedával ještě, sakra. Tyjo, ty čáry mě serou. Mně to přijde, jako kdybych tam měl jít a přitom tam nemusím mít, stačí prostě exitnout. Doplnění zásob? Jo. Dej mi, já potřebuji tu lékárničku jednu. Jo, výborně. Jo, a 460 nábojů, taky dobrý.
Tak, pojď. Proč tady nemůžeš běhat? Proč, proboha? Vždycky v takových částech nemůže se běhat. Ach jo. Vytváření zápasu. Pozvěte další agenty do vaší skupiny, k ním asi sníme nabídky. Jasně. Jo, dobře, ale já to nechci. Chcete vytvořit zápas? Ne. Dobrý, takže tady máme nějakou misi nejblíž asi. Bych to tak viděl, když je to takhle velký, ne? Jo. Tak se tam asi půjdeme kouknout. We've got a lot of hostiles inside, agent. They're holding Dr. Candle and her staff. We need those personnel back at the base so we can get the medical wing functional. Já jsem se like, kurva. Hlavně tam stojím jak idiot, ty vole, prostě tam výbušnina v pohodě. Nalezené hrozby 3. Ano, výborně. Okay. If you patch me into the security system, I might be able to find Candle's location. Zajistěte lobby, to už máme. Napojte Freo na bezpečnostní den, jasně. To je ten, tady ten vykřičník lítá ze strany na stranu. Dobrý. Patched in. Let's see what I can find. Can you see the CCTV feed? Looks like Candle and her staff are being forced to treat their wounded. That's the only reason they're still alive. Potřebuji radar, dřív než tam půjdu, chci radar. No nebo ne, to je jedno. Žádné hrozby nenalezeny, takže jsme... jsme dost daleko od nich, takže OK. There's a lot of these guys, but if you use cover, you should be able to pick them off without making yourself a target. Jak bych je měl asi zabít? Jenom 3. Mě by zajímalo, jak bych je měl zabít, abych ze sebe neudělal cíl. Ne. To by mě fakt hodně zajímalo teda. Co, vědí o mě, nevědí o mě, takhle? Já jsem jako neměl by o mě vědět. Byla dost dobrá schovka. Easy. Additional hostiles detected. Nevadí, nevadí. Největší problém je, že já nevím, kde je ta doktorka, abych tam hodil granát. A já to tam taky hodím. Někoho jsem trefil. Ty vole, těch, už jich začíná být víc, já už jsem jednoho zabil, aha. Nikam nelezte, vyšmejdi. Tady máš. Výborně! Oh shit.
Sakra, mě to trefilo, do prdele. Měš to je zase nějaký boss, ty vole. Ne, oni jsou akorát všichni silnější nějak. Wow, tak ty si musím dávat bacha. Dobrý? Proč mají fialový životy, ty vole? To nechápu. Hodil jsi to na sebe, výborně ty. Tohle má damage docela. Se budu se píchnout normálně. No ale... Nechápu, proč ty nechtěl začít střílet, nějakého důvodu. Candle and her staff are still upstairs, stashed in the kitchen at Kobe's. OK. Sodovka. Dobře, nevím, na co je sodovka, asi jestli mi doplní životy nebo něco, já nevím. Word is that they've really trashed the place. It would have broken my dad's heart to see. Ještě jsem se healnul. We used to watch games there together. Not good. Jsem se nechtěl healnout. A nemám teďka žádný lékárničky. Fakt špatný. I think it's better my folks didn't live to see any of this. But then I think about all the people doing their best to keep going. That's who we do this for, agent. Můžu přestat s těmi lidmi kecama, já jsem tady taky dobrovolně, protože mě to baví. To get to Kobe's, you'll have to pass by some contaminated areas. There used to be plenty of sick people being treated there before they got shot. So be careful. Tak co bude? Schovej se! Ukaž se mi. Výborná hlava. Já nabijem fakt dlouho docela, bych řekl. Oooo, oh, get wrecked. Halo, slečno. Keep your heads down and keep it quiet. Warning, hostiles detected. Mám ještě granát? Jeden. Byla kurva lékárnička a já tam nemůžu prostě, chápete to? Oh shit, potlačen? Netuším. Ahoj. Možná jsem si nějakou tu lékárničku vzal do jízdy. The escort party's taking heavy fire from the roof. They can't move until you get up there and take down that gunner. Zajistit ze střechu. Aha. We're pinned down. There's no way we'll make it across alive unless someone can get up there and take out the big guns. No? All yours, agent. To budu asi já, že jo, kdo zničí ty velký zbraně do prdele. Tak pojďte. Ještě nemám skener, má to dost velký cooldown. Kurva. Lagy trošku. Tak pojď.
Žádné hrozby nenalezeny, to bych se na to podíval. Hop, výborně. Alpha Escort, we have an agent on the roof. Has Candle made it to your position? Affirmative. Sierra staff just arrived. As soon as the hostiles on the roof are gone, we'll get her across safely. To jsou ty vaše velký zbraně. Do prdele. Já mám brokovnici na druhé části. OK, já jsem chtěl tu pistolku. Ten má granátomet. A do prdele. A zásah. Jsem posral, ale nevadí. Ne. Mě docela ubírá ten buzerant, ty vole. Au, pračo, pračo. Výborně. Nedohodím asi co. Tak jsem skoro mrtvej. To rozhodně není dobrý. Doplnění zásob a dá mi to jenom náboje, no tak to ne. Jsem potřeba granát, že jo. Byl by nějaký granát třeba? Ne, dobře. Oh shit, no tak to jsem mrtvej. Ty jako nemusíš přebíjet ty buzerante, ty vole. Sereš mě. Já mám hele lékárničku, no tak výborně. Uf, je to tam. Buzeranti. No, to je docela dost. No, oh, dobrý. Máme novou zbraň, takže... tohle to bych řekl, jo. Vybrat pozici. Ne, tuhle už mám nasazenou, nebo ne? Bych si chtěl nasadit. Tu mám teda nasazenou, dobře. A místo týhletý teda.
Jo, jasně. Ale místo týhletý nic. Dobrý. To by bylo a nějaký modifikace do toho jsme dostali, ne? Ne, nechci brokovnici, chci modifikace do týhletý. Ne. Jo, takhle. Moment, já jsem úplně zmatený teďka, já potřebuju... Do týdle, dobře, OK. Máme nějaký teda nebo nemáme? To vypadá, že ani nemáme, co? Přitom toto... Mám. Malý laserový ukazatel. Nic. Myslel jsem jich docela dost, bych řekl. Ani zaměřovat. Dobře, dobře, to je jedno. To je asi jedno. Nebudu to řešit. Teď ještě teda... A furt mi to tu ukazuje. Jo, tady mám nějakou zbylejnou. Rukavice hlídače. OK, gimme. A tady zásobní nebo nic. Damage. Dobrý, to by bylo všechno. Tak teď ještě zkouknu na schopnosti, jestli nějak... K dispozici je slot dovednosti, váš druhý slot dovednosti není, když můžete použít dovednosti, ne, no, připravit dovednost. Tohle už můžu teda otevřít, jo ne? No a co to, a mám si zítra? Teda... No jasně, takže si jako můžu vzít technologii, jo, nebo prostě, ani tohle si nemůžu vzít. Takže si můžu vzít v podstatě tohle. Tak asi takhle teda v tom případě. Páni, jsem z toho teďka trošku takový... No jo, ale tohleto křídlo už se odemkne máš asi příště, protože já už na to nemám čas, takže jo, tady já to ukončím. Dneska jsme si teda odemkli doktory, teď kudy mám jít. Jo, tady. Dneska jsme si odemkli doktory, takže já myslím, že dobrý progres. Příště si teda odemřu nějaký to... What? Jasně. Privání a ty zalesně. No jasně no. Takže dobrý progres bych řekl a jo, myslím, že dneska už můžeme končit, takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší a já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte když tak můj Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se, čau.